Blackout, den první. 20. prosince došlo vinou přetížení přenosových systémů k totálnímu výpadku elektřiny na obrovském území Evropy. Nefunguje rozhlas, televize, kolabuje doprava a zásobování. Co si si veš? Obyčejná lidská veš! Hlejce! Ty posranej! Chudátní! Mluvíme jo! Vypadá se na ten chlap, jakože by se chtěl na něčem domluvat, vidíš, co má v ruce? Policajt, že jo, tak jeho trošku asi postřečí, jo? Policie České republiky! Další, na to už nikdo nehraje, na to. Před chvílí jsem vám všem zakránil život. Jestli jsi nevšiml toho. Ty Jaruše! Na chvíli ke tyho Jaruša! Blackout, den... Už ani nevím. Přestal jsem to počítat. Ale stejně je to jedno. Tohle to už nikdy neskoušej, je to jasný? Je to jasný! Máš poslední šanci! Co chceš? No, tak na tohle to nemáš, prosím tebe! Počítám do tří! Jo, to zvládneš? Raz, dva, tři! Kurvy, to zase vyply! Rozsvítte!